Allí, pánové. Paní volala, tak jedeme na varbu. Říkala, že bude celý den doma. A teďka, kde jsme, jestli vůbec přijedeme. Jsem říkal mezi 9. a 10. Mě říkal mezi 10. a 11. Protože hodinu je rece před hodinu. A vůbec dorazíte? K jednomu pánovi, jo. Teče svod splachovače. Ten byl příjemný. Že směřením rychlosti maximální rychlost.
Kiedy zadzwonię? Jestem tady. Kolega, ne? Čau, panoši. Čau, čau. Ach, to zase svítí dneska, ne? A jsem si nevšim, kurva. A maj. Veď, velký bousky. Ještě větší jak včera. Jo. To nečeče nikde. To je to. Jo. No, tak ať co, mě to je jedno. Zaplaj pambu za ně.
Já jsem rád, když jsou bolušky. Vidíš? Jedou. Už jedou bouškovat někam. Asi čárky. Co ty včera, povídej tvoje zkusky, jak to dopadlo? Měl jsi rande nebo neměl? Měl, už jsem to... Jsem to odpískal. Jak to? Jak to? No, v neděli zase a tohle co? Jako s kterou, ty vole, teď jsem z toho zmaten. Klinku. V neděli, jo? No a... Jak to? Já už mám. Už mám, už jenom nechci. Co máš zas? Myslíš tu z toho internetu, jo, jak ti píše? No. To je pan Dlánový lopte. Tam to už taky nebyl, jo? Co?